Ahoj děti, podíváme se na násobení čísla dvě, strana dvě a nejdříve si prohlédneme úvodní zlatý pergament, což je na, na něm máme násobení číslem dvě. Jsou zde příklady na násobení, na násobení dvěmi a postupně dvě násobím 0 krát, 1 x 2 No a máme zde výsledky násobení čísla 2. 0 krát 2 rovná se 0, 1 krát 2, 2 x 2 rovná se 4. To si přečtete až do násobení, do příkladu 10 krát 2 rovná se 20. Co je pro nás důležité? Zapamatovat si tyto příklady a především násobky čísla 2. Takže co jsou násobky čísla 2? 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Pojďme si procvičit vyhledávání násobku čísla 2. Máme zde dvě popelnice. Modrou, žlutou. Pod modrou je napsáno: Je násobkem čísla 2, pod žlutou není násobkem čísla 2. Takže výsledky těch příkladů, které jsme měli před chvílí, patří do modré. No a to, co tam nebylo, ta čísla patří do žluté. Takže ukazujte na popelnice. Ano, do modré. Tady se tam nějak nechce. Tak, teďka, mus, nemůžu to tam dát spodem, musím pěkně vrchem. 15. Není 12. Je z druhého sloupečku. 19. Není 20. Je 16 je ze třetího sloupečku si zase vemu 17. Není 14. Je násobkem 13. Je na, ne, není. Koukejte, ani ta popelnice to nechce. Tady patří. Ano, 9. Není 10. Ano, 11. Ne, 6. Je násobek 3. Není násobek 0. Je, sedmička není, čtyřka je, jednička není násobek čísla dvě, osmička je, tak a ještě pět není, a dvě je. Takže co jsme dali do té modré popelnice, kde jsou násobky čísla dvě? 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 bezva a zkusíme si to hledat ještě tady. Tady jsou mráčky. Kliknutím označte mraky s násobky čísla 2. Tak, já to můžu vzít na přeskáčku, ale já to raději vemu pěkně od začátku. Je tady někde nula? Není. Takže od dvě. 2, Co potom? Čtyři. Kam dál? Šest. A ještě osm. Deset. Kam? Ano, 12, 14, 16, 18, 20. Mám všechny násobky? Podívám se na řešení. Ano, všechno mě to sezelenalo, takže jsem to našel správně. Takže jsem se dnes naučil násobky čísla. 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.